Dnešní video začíná trošičku netradičně. Jsou 3 minuty po půlnoci, je neděle a já vyrážím do Přeštěnic, kde právě skončil hudební festival. Budu tam nakládat kavárnu, konkrétně teda stánek, kde dělali kafe. A my se tady přesuneme na místo. Čau. Čau, barmane. Já jsem si říkal, musím vzít kameru, protože tohle bude stát za to, ty vole. To jste měl. Kámo, tady se zlomil asi 10 stanů, že odlítli normálně. Fakt. Jo, má někdo problém tady? Half life. Už to. Hele, ale už pění si kytom. Já mám to zametený, ale ta podloha je zaprášená. Viděl jsi, jak je špinavý? To je čistý, jak já vyšší. To se vůbec jako nevíš. Takže 5 hodin ráno, já jsem hotovej a to úplně doslova. Vrátil jsem se zpátky na firmu, abych tady nechal klukům auto, protože odpoledne mám nějakou jízdu. Takže já jdu domů, doufám, že se aspoň trošku vyspím, protože děti budou za chvilku stávat a potom bude video pokračovat. Takže Hanička si ráno vzala obě děti do pokojíčku a nechala mě spát, protože to samozřejmě je milující žena. Tak všechno nejlepší. Svátku, Honziku. A tatínkovi dáš taky? Všechno nejlepší k svátku. Druhou ručičku. Jde. Pořádně. Stiskni, musíš pláčknout. Dej mi pusinku. Ježišmarecho. Tata je mláze. A ještě tady máš. Dobrotu. Yeah. Tak co? Řekneš ty co? Budeš střílet, tak jo. Na plechovky, podívej. Necháš to. Stole. Jak to? Hele, jdeme si zkusit tu pistol? Zkusíme. Otevřem ti, jo. Tak střílej. Dobře, střílej. Kde to je? Na střeše. Ne. To nebolí, tyhle pistole nebolej. Neboj se, to nebolí. Neboj. Toupni si. Ne, netrefu. Už je tady. Čau. Ahoj. Tak já úplně překlapeně, protože jak se začíná řvát, už je tady já. Hele, kámo. Ahoj, čau. Hele, kámo, pojď do bazénu? No jasný, že půjdu. Plánuješ to? Ano, plánuju to. A víš, co já mám? Co? Já mám GoPro, který může do vody. Jo! Vemeš si ho sebou?
Je tam nebo není? Tady je. No a ještě by tam měla být jedna, na garáži. Hoď mi. Našel jsi ji, vej? Byla úplně v okapu, úplně na konci. No, už to natáčí, na. Tohle stej. Chodí na... Pozor. Na. Na, ty tohle. Teď ti nepůjčím tohle, na. No, tohle se půjčí. Tímhle natáčí. Tímhle natáčí. Pojďte oběl. Ani to bude potápět se kamela. Ve vodě ráno. No. Máš to zaplý? Mám. No jo, máš to zapít, tak se natáče. GoPro bylo skutečný jako. Řekni ahoj z té doby. Ahoj. Tak ahoj. Hazi vdo. Tam je hodí. Můžeš dát odmeset nahoru nějaký věci. GoPro se objevilo. GoPro. GoPro. Papa. Papa. Jupi. Jak jsi natočil? Kam jsi to dal? Už to hodil na zem, to nemůžeš házet na zem. No, rozumím. Tak jo. Tak tam. Tak jeďte. Ona ti leze, vej. Už neleze. Neleze, tak se zastavila na chvilku, vej. Dovolím, papa. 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 Papa, udělej. Ty kukadlu lesy. Tak se přenesem domů? Jeden domů? Jo. A jsme doma. Tam. Pořádně makej, makej. Šumhanko, makej, makej. Nanos to všechno ke dveřím, pak to všechno vyvez nahoru. Pak vem děti a já si mezi tím dám cíko. No hele, ty to musíme nějak postavit, viď? Zase, že jo? To musím. Já to zkusím takhle, no jak se to staví? Jak se to staví? Taky, jak se to staví? Takhle, ty to... Skody tady, ty skody tam budou ty kuliška a tady se budou štěkrádat. Chceš? Řekni to do kamery. Počkej oběl a něck. A něc, co? A jedem. Jenem? Jenem, tak počkej, jak já si takhle dám. Tak. Můžeš jí tam hodit. Se ti to nepovedlo zrovna, bych si ji hodil vedle, že jo? No, tak jí tam hoď. Hurá! Ještě jednou? Tak dvě zkusíme. Zkus dvě. Jedna vyhraje. Jedna. No. Je. Yeah.